Dej to tam naliju, co? Normálně. Sama. Tak jo, sama, no. Ale brčkem. To je moje brčko. To zase ožralý nápady. Brčkem ještě. Takže. Klidně brčkem. A mě brčkou motej. Jo. Takže slivíčko hezký do ouška, že jo, brčko. Do druhýho ouška. Do druhýho, pojď. Ať se na tebe může koukat. Jo. Takže počkej, sundej mi parádu, ano, ať se nepoliju oko. Tak, dáme to tam, pojďme, tak. Tak. Tak, a jedem, připravit. Start! A nic. Cože? Počkej, ono to počkej. Ale To není možný. Ne. Jo, to není ucho, to je trichtýř. Ona tlačí. Ne. Ty vole, ne, co to je, Kvůli ti to teče. Nemá! Zadeš se tam trochu. to je kruto přistá na dole deška. Není možný, to jako nejde, to je prostě... Točíš to koukej. Dělej, trošku se tam vdost, tak. To není Ne, Ještě kousek. Vypadáš jako když sedíš na záchodě. A to kdo to dopije, ale? Dám si ještě jedno. No to, že jo.